skladba Bohemia Polka od autora Hanse Drexlera, který mimochodem minulý rok tady na Kubešově Soběslavi získal ocenění. Je to Čech, žijící ve Švýcarsku, takže taková zajímavost o něm. Takže pojďme na ní. Pláče s vákem, pořádný tu klásky, no.
jen cinko kvínky, ať si to svínky, a tak už po svícenskou polku můžou já. Teď už vlastně málem mezi kvety volata, místo holek mám se zbudíšky já. Zají zkušek je pocití lení, když jdu s partou do hospody já. Dosáhnu za schodnem jenom půlka, jak tam pěkně spustí kapela. Písničku tu starou selou drouka, jak ta posvícenská zazněla. Okonky zákem, kláče s mákem, do zády ten kláč zpěrám. Jak si hudmíny, ať si kostýky, a ho se mi večerám. Okonky zákem, kláče s mákem, do zády ten kláč zpěrám. Jak si hudmíny, ať si kostýky, a pak už po svíceckou polku můžou já. Je teď na jevišti a to je Krajanka. Celá kariéra Krajanky byla postavena na, nebo je postavena i na lidových písničkách. Vybrali se ty nejznámější, dělali se nová aranžmá, natáčely se CDčka, v tuto chvíli je jich 36 již. A prostě ale lidové písničky zněly a hrály se na koncertech Krajanky. S Krajankou také na scénu přišly dva hity. Jeden z nich je Valčík Vlasty Dvořáka Přátelství, no a ten druhý hit, kterou vlastně Krajanka proslavila, tak určitě všichni znáte. Je to lidová polka v úpravě Williama Béreše a zpívá se hlavně všem přítomným dámám. Já vás teď poprosím, abyste si připravili hlasivky, protože myslím, že je vám jasné, o kterou písničku jde, a abyste ji v tuto chvíli představili vy a nikoli já. Takže o jakou píseň se jedná? Tak, ale nic neslyším. Tak, ale musíte nahlas zborově všichni. Která polka se zpívá všem přítomným dámám? Tak, tamhle pán, jeden, ale jenom jeden, tak to je velké zklamání, ale uhodl pán, je to, to byla kočka. Jednoho dne za večera se svou svou zvukází Vašek Vlaček a Pavel Bílo. Já svítila svíčičku, abych poznal kočičku. Kočička mě svíčku zmasla a dala mi hlubičku. To byla kočka, ta měla očka, ta měla oči kočičí. To byla kočka, ta měla očka, ta měla oči kočičí. Thank you.
Rosmedy, Paleo a Vašek. Budeme se milovat až do rána se slazat. To bylo kočka, ta měla očka, ta měla oči v očičí. To bylo kočka, ta měla očka, ta měla oči v očičí. Tradicím. Takže určitě zpívejte, nebojte se toho, vůbec nevadí, že vám třeba sem tam nějaký ten tón ulítne. Ono je tu ve finále, jedno důležité je, že vás tu baví. No a zpívat musíte hlavně tu následující, protože je to ta naše písnička česká. Ale snažím se opravdu to zvládnout teda. Díky.
a vrátí v hlavě, že to všechno dobře dopadlo. Bylo to úžasné. Zbylo spoustu jídla, my se chystáme, že kapela pojede z Rosníku Žilce. Spoustu pití. A skončíme. Spoustu, no tak to je ono, tak spoustu pití, tak to tam jedem. Takže kapela je připravená rychle, nalistovali skladbu, tak pojďme na to z Braslavska. Do české státnosti prostřednictvím evropského kulturního fenoménu české dechovky. My se s vámi budeme těšit opět někdy na některých koncertech, ať už k výročí Československa, 100 let Československa, 100 let české dechovky, či jen na některém z dalších koncertů Krajanky. V tuto chvíli vám přeji krásný zbytek odpoledne, užijte si ještě dnešní nedělní den, nedělní odpoledne. Připomínám nové CDčko Krajanky, ale i ta stará, nový kalendář, časopis Naše muzika, vše si můžete zakoupit u stánku, takže určitě neváhejte, běžte se alespoň podívat, ať víte, jaké krásné písničky na novém CDčku jsou. Většinu z nich jste konec konců dnes i slyšeli. V tuto chvíli se tedy s vámi loučím já, Karolína Hlaváčková, a za mnou i Krajanka Václava Hlaváčka z Prahy.
zadívám, lesa si zaspívám. Naší kapelou, takž běžte, že vám vyhráli Pavel Tion, Vašek Lováček, Petr Kovář, Martin Homolka, Martin Tuma, Honza Pomozelý, Karel Palovský, Martin Novotný, Michal Hrubý, za bicími Honza Rác. A tu vám hrál Rostě Pavlík. Slovem vás provázala Karolínka Haláčková, zpívali Jirka Škvára. Přes dvě svíce já chodil za tebou. Takže jsme si trošku zapovídali a Karolína to se málem nestihlo. Ale nakonec to vyšlo. Nakonec to vyšlo. My jsme totiž spolu s Katkou studovali herectví na škole v Praze. Katka teda o rok níž, tuším, že ho zbyla, ale bavili jsme se, známe jsme se. No ale já musím na Katku prozradit, že mimo to, že tady moderuje tady dnešní odpoledne i dopoledne Kubešku Soběslav, tak ty ale taky zpíváš v nějaké dechové kapele. Zpívám v Podhorance. Podhorance, no, tak vidíte, to máte tady zpěvačku, vám to moderuje. Ale taky jsme si říkali s Karolínou, jak je ten svět malý, jak je to všechno propojené, protože
protože Karolín tatínek, tady kapelník, Václav Hlaváček, tak vy to dobře víte, že je to bratr Martina Hlaváčka a to je zase můj kolega a tak se ten kruh uzavírá, je to zkrátka, ty dechovkové vody jsou malé. Ano, ano, je to pravda, můj strýda moderuje na rádiu tady spolu s Káťou, takže... Jak je ten svět malý, a my jsme se tady potkali a tady za doprovodu krajenky jsme se pěkně popovídali. Takže děkujeme, že jste nám k tomu pěkně hráli, pánové. My děkujeme za pozvání. Káťo, já ti přeji taky krásný zbytek odpoledne, už to nechám na tobě teď tvé slovo. Děkuju, tak já přebírám štafetu. Díky tobě a díky hlavně krajance Václava Hlaváčka. Teď přichází poslední dnešní kapela, teď přichází ten vrchol toho dnešního celého dne, toho 24. ročníku Kubešovy slavy. Za chviličku vám bude hrát Veselka Vladislava Kubešek.